Když jsem si říkal, mohli jsme hrát v létě. Proč jsme volali v říjnu? Já nechci chodit ven. A jak se mám dostat pryč, když jde vchod? Dobrý. Já jsem to dal. Já jsem odpojil mikrofon. Dneska jdeme na tři hororovku z Doris. Tomáš je trošku naštvaný. Bezdůvodně samozřejmě. Nemám tomu žádný důvod dneska. Máš vypadá jako naštvaný účetní, co tady něco dopluje do počítače. No ale nemluv na mě, ty na mě dneska nemluv už. Dneska jsme měli náročný den, ale jdeme do lesa s Dorkou. S radioholkou. Dneska budeme hrát hororovou hru Z lesa v lese. Vzali jsme si notebook, světla, rozkládací stůl, teď si sedneme do auta, jdeme si dát něco rychlého k jídlu, protože máme všichni strašný hlad a půjdeme doprostřed strašidelného lesa. No a chtěl jsem vám říct, že prostě jako Doris má kink na týpky v maskách. Pokud jste muž mast, můj Instagram. Ne, jako reálně, prostě já... Prosím. Nezasínej, moje, jsou tady věci. To byl jenom dramatický odchod. Tak to bylo tak dramatický, vole, že to zase poberu všechno já, dobrý, klidu. Ne, dobrý, běž, kámo, ne, běž, je dobrý, hele. Ne, já jsem dneska v pohodě už, to je v klidu, dobrý, já si tady zasnu sám, vole. Ale já taky nesu, já mám půlkou zasnu, vole. Blaťácký zlato. Co to ty? Já mám, ty máš v lednici blaťácký zlato. Já jsem ho tady zapomněl, když jsem ho z nákupu. Povědomil jsem si, že tady mám mozzarellu, panenicu a blaťácký zlato. Jdem si dát jídlo a jdem do lesa. Jsem na to zvědavý. Myslíš si, že hraní hororové hry v lese bude strašidelnější než hraní normálně hororové hry? Pro tebe asi určitě. Ty se nebojíš? Ne. Když tam budeme sami, oni tam nebudou. V pohodě. No. Jdem pryč, jdem na jídlo pak. Uvidíme. Omáčku, máte v ceně kým nuggetka? Je tam nějaká teď sezónní omáčka? Máme brusinkovou nebo sírovou. Tak sírovou. Brusinky! Brusinky! Pozdě. Cože? A co já? Nebude to čekat. Jsem se tě 10krát ptal, co chceš. Já jsem se nájemka otočil během toho, co jste tady hekali a říkám, co si dáš? A on. Můj jméno je Pakro Polgary, chápej prachu. Já to skladbej do všetkých slovenských ulic. No, náš spot se blíží. No, to je takový oblíbený místo prostě. Většinou tady jsme přes den. Rádej sem občas chodí v noci s holkama. Tohle je ten nejdivnější nápad, který jsem v životě měl. Já spíš nechápu, jakoby, proč jsme to nezrealizovali, že v létě. Ale já jsem chtěl v létě. Nebudeme takhle blízkou té cestičky, by bylo trapácký. Doris, jdeme hrát hororovou hru v lese. Jsme... V lese. Wow. Každý můžeme mít svoji gamingovou židli. Dnešní kancel. Ražem kanclu. Dobrý, ne? V dnešním videu budeme používat jako sluchátka Arctis Gamebuds. Jsou to tyhle malý sluchátka, které mají aktivní noise cancelling. Můžete je napojit jak na telefon, na počítač, PlayStation nebo třeba Xbox. Dají se napojit buď přes Bluetooth nebo Wi-Fi. Na jedno nabití drží až 10 hodin. No a my je tady máme dneska primárně proto, že si každý z nás může vzít jedno sluchátko a můžeme se bát společně. Mají IP55 certifikaci Noise Cancelling a tahle krabička, která funguje jako nabíječka, má v sobě 3 nabití. Takže když je po těch 10 hodinách už jich vybijete, tady máte ještě další nabití, který vám dodá šťávu. Ke sluchátkám si můžete stáhnout aplikaci, ve které si nastavíte přes 100 herních presetů a pokud budete hrát na PlayStationu, můžete si koupit Control Freak příslušenství na lepší grip na prsty anebo třeba na zápěstí. Všechny informace jsou dole v popisu videa, gripy uklízím, sluchátka si jdem nasadit, jdem do hororovky. Tak jo, Doris, jdeme na to. Je to, má takový divný vibe, tamhle je houba. Na tom stromě, vidíš je? Když jsem si říkal, mohli jsme hrát v létě. Proč jsme volali v říjnu? Já jsem to měl v nápadech od jara. Ok, takže teď jsme v lese, jo? Ta hra je krásně realistická, jo? Muž v onej farmě. No, ale nemá obličej. Pardon, ono to bude trošku smažitější teď. Doris se líbí muži v uniformě a tak no. Takže... dobře, aby jsme se
Aby jsme se dostali k té věci. Já nevím. Doris, tady to je chybějící plakát, okay, který my musíme prostě jako nazbírat. Jo? V pohodě. Zatím to je šťastná hra. Tohle jsou chybějící osoby. Rozumíme si. Musíme najít chybějící lidi, dokud není moc pozdě. No, tak jo. A kde je moc pozdě? Já nevím, možná ve chvíli, kdy nás zabude. Takhle, vzhledem k tomu, že je 16. februára 99, tak ještě není dost pozdě. Já si myslím, že ještě v pohodě. Co je tady to? Budeme muset hledat náhodné věci a nesmíme v téhle hře hlavně řvát, protože když řveš, tak je to blbý. A musíme poslouchat to, co nám ty stvůry vlastně jako říkají. Mm-hmm. A ne vždycky, musíme se rozhodnout správně, kdy jako prostě je to dobře a kdy to není dobře. Chceš ovládat ty nebo ty jsi jenom ne, prostě ne, ten... Já ten... Jsem, ne, já dobře. Jsem ta vtipná. Rozumím. Tady je piano jenom, bych rád řekl. Ne, není to piano. Už jsem to auto jedno doslova. Doris, piano je ten můj starý Mercedes. Jo. Piano je ten můj starý... Ne, nebudem to řešit. Hele, benzínka, umíš azbuku? Bfitřin. Já nevím, kde jsou kluci a kde jakoby nejsou kluci. Ty. To jsem byl já. Jsem já drcnul tady do toho. Jo, říkej si, že jsi to byl ty. Jo, takhle, ty mě budeš schýzat. Já zatím nemám strach, bych jenom chtěl říct. Pojďme se podívat do benzínky. Jo, máme baterku! Jsem úplně zapomněl na to, že máme baterku, kterou můžeme používat. Haló, je tady někdo, dobrý den. To je takový jako, že to naznačuje, že by tady mohlo být tělo, ale není tady. Musíme hledat dál. Hele, co horšího se může stát, Doris? Je to krásná procházka. Pohoda. V lese, který jako lehce problikává. Teď to je v lese v noci. Teď řekli, že se máme evakuovat do Úsvitu. Merida. Teď to začíná být trochu nepříjemný, ta hra, jak to je v noci. Teď hlavně musíme prostě mluvit normálně. Tady vidíme, že jak mluvíme a podle toho se musíme řídit. Ale proč jsme nenašli zatím jedinýho člověka, to je mi otázka. Mám jich najít 5. Tak to chvíli potrvá. Dobrý. To jsi neříkej, že jsi ti líbil. Hlavně mi neříkej. Co bylo? Mám trošku zvýšit jas, ať vidíme. Jo, prosím, protože fakt nic nevidím. Že jo, možná proto jsme nenašli ještě jediný tělo. Že jo. Co mu je? On nás zabil. My jsme ho měli utíct. Já jsem si zesiloval jas. A já za to nemůžu. Já jsem neřekla ani na sekundu. Doris, podle mě si kníkla. Dost pravděpodobně ano. Proč je to vůbec má strašidelný vibe, když jsme v lese? A jakože my jsme do toho lesa jeli fakt daleko, aby to bylo prostě... Jo, brutálně. Vidíš tu pavučinu, jak se tady táhne teď přijde před tou kamerou? Dobře, tak teď to budeme hrát, jako kdyby jsme byli speedrunneři. Už to jsou speedrunneři? My teď. Kolektujeme věci. Zdrháme, bum, nejsme strašidelní. Rovnou den. Tam někdo zval. Nejdeme tam, kde někdo zve, protože tam nikdo není. Jo? Logicky. Když to teď tak dává jako... Když na tím přemýšlím, tak tam by právě někdo jako mohl být. Ne, proč? Ne? Dobře. Hele, sprintujeme prostě celou dobu. Co je tamhle? Není to člověk? No, ne, to je kaluš. I kaluš může být člověk. A tady je zase ta benzínka. Myslíš, že to není totiž furt stejná mapa, mělo bys to trochu měnit. Ale třeba tady teď najdeme nějaký auto. Ty 4, který tam byly. Ne, auto. Co jsem člověka, Doris. Neber mě za slovo, přemýšlej trochu taky. Máme jednoho Doris, jsme speedrunneři, jsme dobrý speedrunneři. Jeden z pěti, kolik si myslíš, že zvládneme dneska? 5. Co je tohle, Doris? Čemu se to používá? Je to totem. Věděl jsi, že to je totem? Dobrý. Jak se jmenuje ta pohádka? Totemovi bratři. To asi neexistuje. Ne, z medvědích bratrů. O čem to bylo? O medvědích bratrů. Aha, no tak to jo.
Já jsem zmatený v týdlo, my prostě jdeme v lese. No. V tom lese. Teď nás to ale někam. Teď nás to někam odteleportovalo, podle mě. No a jsme v prdeli, zase začíná noc. Já mám zapnutý flashlight, ale nelíbí se mi to. Nejsem nadšený z toho. Už to zmizelo. Už to zmizelo. Tam se, ne, to byla prostě jenom kaplička, uzavřená kaplička do ryska. Ne, nikdo. Ne, ona chtěla, aby jsme se na ní dívali. Nebudeme se na ní dívat. Nebudeme se na ní dívat. To je to. To je zásadní. To byla škoda, kdyby tam tak někdo promluvil do toho mikrofonu. Yeah! Ne. Druhý obrázek, máme druhý obrázek, Doris. Musím říct, že jsem se bál víc, když jsem byl u mě ve studiu. Tam nic nebylo. Jsem z toho zmatený, Doris. Tady podle mě... Možná to bylo tady. Jo, tak. Co se může stát na hřbitově? Snad nic, jakoby. Myslíš, že by tady mohl být třetí člověk? Nebo? Mně je to hrozně jako... Jako obvěz. Jako co? Že tady bude člověk? Myslíš? Nevím, jestli je obvěz, že tady bude člověk. Aha. Tak ty ho někde vidí? Okay, anyways. Máš pravdu. Čekám, jestli teď nepřijde takový týpeček, který řekne, tak teď budeme hrát na schovávanou a se musí schovat. A když se najde, jak tě zabije. Něco tady je. Jdem položit kabel. Pardon, budu se chovat jako... Chovej se, tečka. Budu se chovat. Jedu. Pane, chodíme v kruzích. Jdi za tím zvukem a ještě ho... Já nemám nůž, Doris. Save me, wake me up inside. Ten je s nožem, ten má v ruce nůž, ten má jenom... Tomu něco je hlavně. Tomu je hodně. Tomu je... Tady nebo tady? Tam něco chodí! Já nechci chodit ven. A jak se mám dostat pryč, když jde vchod? Týpak jde vchod. A tak, ale jen ty ne. O ne! Tohle bylo nefér. Tohle co bylo absolutně nefér. Oni nás normálně obklíčili. Oni nás ne. Absolutně obklíčili. Byly tam dva. Tohle co bylo. Pojďme si to říct, že to bylo absolutně nefér, Doris. Jo, protože ty se spohnul, spadnul na mikrofon a ten mikrofon to vyvolal. Děkuju. Ono to je zlý právě na tebe ta hra, ale měli jsme tři, což je jako plně dobrý. Že jako jsme zvládli něco, že to není jako, že nejsme včerejší. Armáda. Tady někdo zařve, tak jdeme tím směrem, jo? Tam někdo zařve, tam jdem. Tam někdo zařve, tam jdu. To bylo spíš tam, ne? To je proto, že ty máš sluchátko v levém uchu. Ale v obráceně než. Nemá je jako svý vedle žaludku, prostě tak zvláštně. Teď je dobrý, že můžeme mluvit jak chcem, protože jako... A jo, ty vole. Ten, no, dokud je den, tak můžeme mluvit úplně normálně a nemusíme takže vůbec party. Šeptat. Takže party! Tam. Předpokládat, jak bys řekla? Samozřejmě. Naprosto předpokladatelný. Když teď během minuty najdeme druhý tělo, tak budeme mít dvě těla za světla, což by nebylo vůbec od věci, si myslím. To tady už to bude další, podle mě. Jako. To bude vždycky jako podle mě jedna lokace, jedno to. Ale třeba tamhle v té kadiboudě, že to je letadlo. A druhý člověk. To asi bude letadlo, no. Druhý člověk. A my můžeme furt mluvit nahlas, protože jsme úplně v klidu a nebojíme se tady žádných věcí. Já nemám strach. No, jako... Já...
Hele, já se beru, já do těchto videí beru Doris jenom z toho důvodu, že ona je ta, co se bojí. Reálně, jakoby prostě Honzu nikdy nikdo neviděl, když měl strach. Ne. On prostě nemá strach, on je tak nebojácnej. Ano. Občas můj druhý nickname je Nebojsa. Jo, Honza, jo, Honza Nebojsa. Tak teď. Kam byla to doslova můra? Můžu? Já jsem se trošku p***la, že ty jsi vypadal, že se spostal. Motýl, no. Já vím, tak jsem se lek, protože ale to byl... Ne, to nebylo, že se slek, ty jsi umřel. To byl nepředvídatelný... Ty jsi na chvíli umřel. To byl nepředvídatelný pohyb, prostě z ničeho nic. Ne, to nejde. I can see. Já jsem to dal. Co prdele? Co prdele? Miluju, počkej, musím... Haló? To jsem odpojil... Všechno špatně! To jsem odpojil mikrofon! Proč tady někdo brečí? Ne, dobrý. Ne, nemůžeš nás vidět blízko, Teď se nám odpil... Do prdele. Perfekt. Fuj, tak to bylo hrůz, já jsem vůbec neslyšel, že jsi za náma šel. Já jsem se tam postavil a čekal jsem, až umřete. A jak zatím, že má, že na vás skočím znova, že? Ale... Proto jste neslyšeli kroky, protože já jsem tam čekal celou dobu. Tak jo, dobře, Doris. Teď... Ten motýl byl perfektní. Ten motýl, jakože... Nikdy bych neřekl, že mě vyděsí motýl. Motýl je prostě. Chtěl chillovat a teď ty vole... Ten motýl neměl žádnej chill. Jdeme tam tím směrem, jo? Tam tím směrem. Tam, kam jsem se otočil, jedu. Vrány. Havran. Jaký je rozdíl mezi vránou a havranem? Hele, můj největší úspěch beru, jakože jsem se schoval tam tý prostě jakoby s***ni. Jo, to jo. Protože když se schováš s***ni, to je dobrý. To je, jak by prostě jako řekl Gogo, čistá fantázia. Okay. Fakt to řekl. Dobře. A? Aha. Tak to už rovnou prostě... Pochoval. Podepsali. No a tak jsem zaseklý v kříži. Tak jo, Doris. Máme 40 vteřin. Jeden bomby. Prčic, to nemám rád. Když jsem pod tlakem, víš? Mm. Jaký máš názor na Ústí nad Labem? Já se jenom ptám, to je... Mám potom teď strašně dobrou kamarádku. Fakt? Mm. Nechceš jít navštívit? My jsme byli třeba s kamarádem v Ústí nad Labem, teď bylo to vynikající, koupili jsme si tam skútry. Ani jeden nejezdí, ale to není vina Ústí nad Labem. Určitě ne. Já to tak neberu. A to je blbý, tady jsme měli najít osobu, aby jsme měli prostě dvě. My máme jednu. Nic to zvládneme v noci prostě. Pohoda. Doris, já nevím, proč ten mikrofon mám vlastně já na sebe, když... Já pohoda. Jsem ten hlasitíš. já už jsem chtěl nadávat, ale to přesně... To prostě. Já jsem chtěl... I wanna scream and shout and... You know. Prčic, proč jsem si musel cepu vzít prostě tady toho? Dej den. Mayday. Jako květen den. Kábo, tak to byl fakt dobrý. Dík, občas to jde. Look at it.
dobře, dobře, budeme se ovládat. Tady nic není, Doris, tady nic. My nemáme ani druhou osobnost. Teda, osobnosti ty máš rozhodně víc než jednu osobnost, ale jakože tady jsme nenašli jinou osobu. Proč jsem schytala hejc teď? Chci říct vtip. Jaký? O brouku Kabelákovi. Jo, řekni mi vtip o brouku Kabelákovi. Jak dlouho ještě budem točit? No pojď, řekni mi ho. Přijde pan do restaurace a zeptá se, vaříte ještě? Počkej, cože? Super vtip, ty vole. A jak pokračuje ten vtip? A on, ten hospodský odpoví, jo, jasně, vaříme, tak pojďte prostě dovnitř, tak pán šel, tak si objednal. Hovězí vývar, nevím, svíčkovou, drinky, prostě piva, hrozně moc si toho objednal, fakt jako jak šeft. A pak přišlo na placení. Tak mu řekl tu částku a pan říká, hele, já vám to ale nemůžu zaplatit. A on jak jako nemůžete. A já mám v kapse brouka Kabeláka. A on, hele, ty vole, tohle to prostě nemám, chci jít domů. Jakože zaplatě to prostě. Doris, pokračuje ten vtip, nebo to je prostě jako ta vtipráča? Jo, pokračuje. Právě, že pokračuje. Nic se neděje. Ani v tom vtipu. Ne, to právě. On jakože prostě, že to není o tom, že by nechtěl zaplatit, ale že prostě nemůže, protože má v kapse brouka Kabeláka. A on, no, tak nic, to bylo zavolat policajty. Tak přijeli policajti. Tak jim říká, jak přišel do té hospody, jak se zeptal, vaříte ještě. Jo, můžu. Kolik ještě máme? No normálně pokračuju v tom vtipu, já čekám. Doris, o čem je ten posl***ý vtip? Můžeš mi to říct? O čem je ten vtip? Ne, to musím pokračovat. No tak pokračuj. Oni se tak přijeli policajti, tak jim říkal, že jakože co se teda stalo, a on jako no, tak jsem přišel do restaurace, zeptal jsem se, vaříte ještě, a on že jako jo, no tak jsem si dal svíčkovou, vývar, prostě piva, dezerty, panáky, prostě tohle, to tamto, ale prostě jako nemůžu zaplatit, protože mám v kapse brouka Kabeláka. Doris je celý ten vtip, že na té stanici bude opakovat celý ten příběh, co se stal, že jako přišel, dal si jídlo a řekl, že má brouka Kabeláka, a pak přijeli policajti, řekl, že si dal jídlo a že má brouka Kabeláka a odvezli ho na stanici a po té stanici ho odvezou do vězení a tam bude říkat celý tady ty všechny věci. Čím to končí ten vtip? Trestem smrti, kdy prostě zabijou nevinného člověka jenom protože prostě nezaplatil pár stovek a když ho vezou na tom lůžku mrtvýho, tak mu z kapsy vyleze brouk a Belák. A mám ještě jeden, chceš? Já vám moc děkuju za to, že jste koukali na tohle video. A až budete chtít někoho n***at, tak mu řekněte vtip o broukovi Kabelákovi. Můžeme dát extrémní verzi, kde si vezmeme oba dva účastníci noise cancelling sluchátka a necháme se strašit. Dejte like a uvidíme se příště. Čau.